Hledáte bydlení ve skvělé lokalitě? Podle památníku za mnou jste jistě poznali, že se nacházíme v Uherském Brodě. A právě v tomto královském městě mám pro vás nadstandardní byt jen kousek od centra. Byt se nachází ve čtvrtém nadzemním podlaží domu s výtahem. O dostatek prostoru se nemusíte bát. V interiéru je dokonale využit každý centimetr. Celou jednu stěnu tvoří vestavěné skříně. Určitě oceníte bezfalcové dveře, jimiž je byt vybaven. Ať už vyjedete jakýmkoliv směrem, přírodu máte na dosah ruky. Mateřská a základní škola pár kroků od bytu, město plné historie a pokud by to nestačilo, kdo může říct, že na zimní stadion i do akvaparku dojde pěšky. Taky vám Uherský Brod učaroval? Zavolejte si o prohlídku a přijďte se přesvědčit sami. Budu se těšit.